Moc vás zdravím u dalšího Bez obalu a pojďme si probrat, co se dělo v uplynulém týdnu. Ukrajina zůstává nejvyšší zahraniční prioritou a budeme jí pomáhat ze všech sil, prohlásil premiér Fiala na svém jednodenní návštěvě Ukrajiny. Nevím, jak se mu do projevu zatoulalo slovíčko zahraniční, nicméně ze zbytku jeho sdělení je zcela patrné, že Fiala i celé Spolu je připraveno nadále sponzorovat cizí válku, a to na úkor potřeb vlastních občanů. Fiala se na návštěvě Ukrajiny setkal, chtěla bych říct, se svým protějškem, i když reálně se potkali spíš dva ukrajinští premiéři. Na setkání s premiérem Šmihalem zmínil Fiala to, že si přeje, aby se obchodní výměna mezi oběma zeměmi v následujících letech zdvojnásobila. Co to bude nejspíš znamenat v praxi? Převod dalších miliard korun od českých občanů na účty oligarchů na Ukrajině. Pravděpodobně i díky setkáním, jako bylo to s Petrem Fialou, nyní Ukrajinci požadují, aby Evropská unie od roku 2026 přímo financovala ukrajinskou armádu. To uvedl minulý týden na Facebooku ukrajinský ministr financí Serhij Marčenko. Navzdory tomu, že se Ukrajina potácí na hraně platební neschopnosti, protože za několik málo týdnů má splatit značnou část mezinárodní půjčky a rozhovory s věřiteli zatím nevedly k dohodě. Ukrajinský ministr financí napsal, že náklady na poskytnutí ukrajinských ozbrojených sil pro evropskou bezpečnost budou podle něj tvořit jen malou část HDP zemí EU a navrhnul, že náklady lze i rozdělit mezi země, které jsou ochotné se k iniciativě připojit a zahrnovat je do rozpočtu nákladů na obranu v souladu se závazky těchto zemí vůči NATO. Nemám nejmenší pochyb o tom, že pokud bude Česká republika nadále vedena Petrem Fialou, budeme ti první, kdo se případně k této iniciativě přihlásí. S jídlem evidentně roste chuť a oligarchů, kterým vyhovuje udržování válečného stavu zbytkem Evropy, je na Ukrajině stále spousta. Politici jako Petr Fiala pak pro tyto lidi plní roli užitečného idiota. Bylo by to až komické, kdybychom tohle divadlo neplatili ze zvyšujících se daní my všichni. Ostatně ukázkový příklad toho, jak to asi bude se zvyšujícími se výdaji na obranu dopadat, můžeme také sledovat v posledních dnech. Dodání polní kuchyně, které si armáda ČR objednala za cenu 66 milionů korun, je i po 8 měsících vypršení od smluvního termínu ve hvězdách. A co hůř? Armáda o celé situaci ještě zcela bez okolků lhala. Počátkem ledna se totiž armáda na svých webových stránkách pochlubila, že má po 40 letech novou moderní polní kuchyni. V tu dobu už měla mít i speciální velkokapacitní kontejnerovou kuchyň. Redakce Seznam Zpráv požádala ministerstvo obrany o fotografie oné polní jídelny. Po 2 týdnech rezort redakci přiznal, že kontejnerovou kuchyni za 66 milionů dosud nemá. A kdože je onou šťastnou dodávající firmou? Správně. Schránková firma ex-senátora ODS Vlastimila Sehnala. Firma bez webových stránek, výrobních prostor, čítající méně než 10 pracovníků. Firma, která získává veřejné zakázky výhradně od ministerstva obrany a jejich objem za 6 let přesáhl částku 300 milionů korun. Přitom podle kupní smlouvy z roku 2023 dostupné v registru smluv měla Sehnalova firma 4 army kuchyně s označením kalich předat vojákům nejpozději v polovině října 2024. Vůbec nechápu, jak mohli dojít k tak vysoké částce. To musí být ten kontejner ze zlata. Glosoval pro Seznam oslovený specialista na projektování velkých kuchyní. Naceňoval jsem to v plných katalogových cenách, tedy bez jakýchkoliv slev a v té nejvyšší kvalitě. Vybavení kontejneru teplé zóny vyšlo na 3,2 milionu korun, studené zóny na bezmála půl milionu korun a výdejny na necelý milion, upřesnil. Vybavení kontejneru je normální nerezová kuchyně. Tam nejsou žádné speciální podmínky výlučně pro armádu. Jedině, že moduly musí fungovat i na agregát, ale to požadují třeba i nemocnice. Podle smlouvy se jedná o standardní zakázku, uvedl ohledně požadavků na vybavení jednotlivých kontejnerů, které jsou ve smlouvě. Oslovený specialista ve své kanceláři porovnal aktuální projekt kuchyně do školní jídelny, na kterém pracuje. Je v ní trojnásobek spotřebičů, myček, ledniček, horkovzdušných trub. A cena? 8 milionů korun. V tom studeném kontejneru jsou 2 ledničky, myčka, nějaké stoly a chtějí za to 13. Nemám tušení, co by takovou cenu mohlo obhájit, dodává. Sehnalova firma za 2 nejdůležitější kuchyňské kontejnery inkasovala 33,5 milionu korun, zatímco konkurenční společnost Variel 4 roky předtím nacenila kombinaci spojité varny a výdejny na 6,4 milionu. Kupní smlouva z roku 2019 navíc ministerstvo zaručuje množstevní slevu. 2kontejnerovou kuchyni od Varielu tak mohlo získat za 4,5 milionu. Ve zmíněné armádní zakázce je tolik nestandardních věcí. Ze zadávací dokumentace Gastraž nepozná, o jaké stroje se jedná. Tohle je velmi všeobecné. V
V tendru musí být uvedena maximální možná specifikace zařízení, bez ní z toho může být velmi dobrý kšeft, doplnil zástupce dalšího osloveného dodavatele. A mně začíná být jasné, jakže to s těmi zvyšujícími se výdaji na obranu tedy skutečně je. Podnikatelů přisátých na státní aparát je v řadách ODS pořád dost. A obhajovat výdaje při strašení válečným nebezpečím je skvělá příležitost, jak hladové krky přísavek typu sehnal naplnit. Pojďme se ještě podívat na poslední plenární zasedání ve Štrasburku, které hlasovalo především o tématech finančních, například o udělení absolutorií pro evropské instituce, výbory, agentury či společné podniky. Jednou z hlasovaných položek byla i zpráva o přepracovaném dlouhodobém rozpočtu Unie v měnícím se světě. I přestože zpráva uznala důležitost kohezní politiky, zemědělství, bydlení či sociálních služeb, ve zprávě zcela chyběla žádost na navýšení jejich rozpočtu. Naopak, po navýšení rozpočtu pro zbrojení zpráva volá. A jelikož podle mne by státy i Evropská unie měly sloužit občanům a nikoli zbrojařským firmám, hlasovala jsem proti zprávě. Na rozdíl od kolegů ze STAN, KDU, ČSL a TOP 09, kteří hlasovali jako jeden muž pro. Tento model hlasování, kdy zástupci těch 3 stran 4koalice hlasovali proti zájmům českých občanů, se opakoval i u řady pozměňujících návrhů. Kolegové Farský, Nerudová, Kolář, Niedermayer a Zdechovský tak společně například hlasovali proti potravinovému zabezpečení a soběstačnosti podporou zemědělců a rybolovů. Odmítli také označit stávající politiku v předcházení migračním tokům a obchodování s lidmi za neúspěšnou a proti návrhu přerozdělit zdroje, které jdou například do azylového migračního a integračního fondu na ochranu hranic a navracení migrantů do jejich vlastí. Kromě kolegy Niedermayera hlasovali zbylí 4 kolegové taky proti požadavku, aby ochrana vnějších hranic EU byla hlavní prioritou rozpočtu na období po roce 2027 a aby se zaměřila na předcházení nelegální migrace. Kapitolou samou pro sebe je podpora jaderné energie. V rámci Unie má mnoho protivníků, především z řad německých politiků. V České republice pak tradičně otázka podpory jaderné energie spojuje do jisté míry opoziční i vládní strany. A na podporu jaderné energie v EU jsem tak podala pozměňující návrh společně s Ondrou Dostálem, Nikolou Bartušek, Jaroslavem Žochem, Klárou Dostálovou, Honzou Farským, Ondřejem Knotkem, Ondřejem Krutílkem, Tomášem Kubínem, Danuší Nerudovou, Filipem Turkem, Alexandrem Vondrou a Veronikou Vrecionovou. Tedy z 21 europoslanců tento pozměňující návrh přímo podalo 13 z nich z celého politického spektra, z vládních i opozičních stran. Mohlo by se tedy zdát logické, že tento návrh podpoří všichni čeští europoslanci. Jenže i zde se našly 2 české hlasy, které jadernou energii nepodpořily. Jedním z nich je Luděk Niedermayer z TOP 09 a tím druhým je Ivan David z SPD. Neočekávané spojenectví, že? Vlastně bych se docela ráda dověděla, co vedlo tyhle 2 kolegy ke zdržení se a jakou mají vizi pro energetiku v České republice, pokud jim podpora jaderné energie úplně nevoní. Na závěr nemůže chybět tradiční pozvánka na místa, kde se můžeme potkat. Už ve středu 28. května v Mladé Boleslavi v kulturním domě od 4 hodin, kde se mnou bude i Jana Bobošíková, lídr hnutí Stačilové v Středočeském kraji. A ve čtvrtek potom v Hostěradicích v restauraci Na náměstí od 5 hodin, kde mě doprovodí kandidáti hnutí Stačilo v Jihomoravském kraji. Příští týden se na vás moc těším v Pardubicích a v Hradci Králové a pokračujeme, protože když se najedete na stránky www.stačilo.cz, tak tam najdete desítky akcí našich kandidátů v jednotlivých krajích, kde se s nima můžete vidět, probrat, co vás trápí, i si třeba říct, jak nejlíp porazit Fialovu pětidemolici. Tak se mějte krásně, přeju hezké dny a těším se na viděnou.